Tak jeden. Nech to tam, ty, ať tě něco vidět. Klidně ať je vidět do ksichtu. No a mě to svítí totálně. Mě taky, jo, ale aspoň něco vidět. Dobře, pak uvidíme nic. Tak zdár. Zdár. Tak znova úvod. Teď už se zvukem. Sedíme v autě po prvním dnu v Essenu, že jo, na veletrhu. Čekáme, až se někdo vrátí s klíčem od ubytování a říkali jsme si, proč nevyužít čas, uděláme punkový dňubka. Čas jsou peníze, že jo. Přesně tak. A máme za sebou jako první den, který teda musím říct, že proběh za mě jako z půlky jinak, než jsem čekal, jo. A z půlky tak, jak jsem si původně plánoval. To znamená, hráli jsme toho docela dost, to jsem vůbec nečekal. Jako hlavně odpoledne, že jako se to chytlo. Měl 6 her dokonce. No, my jsme na tom začátku trošku nějak zazmatkovali, rozešli jsme se a bylo tam i hodně lidí, že jo. Nějak jsme nevěděli, co vlastně chcem. Ale potom jsme se potkali, chodili už jsme jenom spolu a prostě jsme hráli, na co jsme narazili, kde bylo volno a co nám přišlo, že by stálo za to zkusit. Nějak jsme nebyli úplně extra vybíraví. Hlavně bylo všude plno. Jo, jo. Já když tak vypnu toho stření. A vlastně já jsem točil ty krátký videjka, nakonec nebyl problém se vejít do 5 minut, spousta těch videí je tak kolem 3 minut průměru, tak jsem zvědav, co z toho vyleze. Každopádně o tomhle jsme, tohle to bylo jenom jako tak, jak to proběhlo, že jo, dneska. Za mě je docela dobrý. Jo, já jsem ta ráno byl hodně zklamaný, ale k tomu se asi ještě možná dostaneme. Jasně, co ty? Já jsem byl spokojený odpoledne. No, odpoledne bylo super, jako... Všechno bolet. Ne, jako začali jsme hrát, prostě byly tam zajímavé věci. Jo, já jsem taky začátku tak prostě jenom tak se plácal a my jsme se sešli aspoň u těch Alien Artifacts. Jo, o tom jsme ještě nemluvili teďko. Kde jdeš to? Tak o tom začneme mluvit. Dobře, tak jo, tak můžeme, když tady náš zkušený operátor prostě už na to hodil řeč, tak tadyhle jsme se pustili první hru, kterou jsme dali, tak je Alien Artifacts. To je hodně punkový. Promítáme obrázky. To je hra od Portal Games polských, kde vlastně tvoří Crvíček, že jo, který udělal třeba Settlery. Nebo teďko First Martian, první Martian, to je taky od něj. No, tahle ta hra, ale pod ní... Auto jede. No to je jedno, pod ní jsme podepsaný jenom, pod ní je podepsaný Crvíček, jenom jako tam je napsáno development, to znamená asi pomáhal s tím vývojem, ale autorky jsou nějaký dvě polky. No, a tak jo, tak co na to říkáte? Co na to říkáme? Já už si nemůžu spomínat, My jsme začali znova, že jo, protože jsem zapomněl prvou zvuk. Jako. No tak je to takové, přišlo, je to prostě zase jednoduchá karetka. Jak, budování, že jo, nějakého svého vesmíru, podobné jako Master of Orion. A jenom možná mi to přišlo trošku. Červený efekty tam ty jsou. Ty byla dobře, my. Hell. Jsme pekle. A kde jsem skončil? Že tam jsou pěkné efekty jako v Master of Orion. Tam jsou efekty. Já nevím, já jsem to nehrál, takže nevím. Ne, všechno mi to jako zajímavé, jako propracování to jako spojení. Ty jsi říkal, že ti to přišlo podobný jako Master of Orion, což je karetka, kterou jako teďko plánuje na vydání, ten na vydání vlastně. Že to hlavně jaký hodně přístupný a krátký taky, že to není žádná obří hra. Se to dá poměrně odehrát do těch 3/4 hodiny. Souvaj, ty vole. Cože? Jo, dobrý. Oni málem souvali z toho, ty vole. Tak asi to věděli, že souvají. Nevím. Pokračujte dál. Mně se tam líbí, že je to zase takový ty kombinace karty s kartou, ale na tu první hru prostě jsem vůbec netušil, co a jak. Nevím, jako vypadalo to nakonec, že tam těch efektů není tolik, jak jsem ze začátku viděl na to, že tam prostě byly ty paklíky, že jo, takovýhle paklíky 3 různých planety, technologie, lodě, tak to vypadá, že tam budou prostě jenom nějaký jich pár typů, který se budou jenom opakovat. Což je snesitelný, hratelnější, než když každou kartu musíš přečítat a... Nebylo tam moc textu, myslím, přišlo celkem těch kartách, je tam hlavně hodně těch symbolů. Bylo tam jasně vidět, nebylo tam milion dalších jako a různých resursů, že tam byly vlastně tři. V téhle variantě natáčení jsme ještě neřekli, že je to 4X-ko. Jo. A že to není jenom čistě budovatelský, že tam jsou vlastně ty lodě se používají na útoky. Může se útočit jak na jiný hráče, tak ty, na... Hele. Jo, jde tam zvuk. Ještě jedno. Může se útočit tam ty dvě tečky, jak tam neblikají. Jak to spadává? Ne, dobrý, jo.
Chce to mluvit na hlas. OK. Budu hulákat. Tak to pak vytáhneš počítači. Jasně. Takže jo, můžeš tam útočit jak na jiný hráče, tak můžeš útočit vlastně na neutrální, tam byly nějaký mimozemšťani nebo alieni. Hmm. Útoky ti dávají vítězný body, případně nějaký artefakt, což je nějaký super bonus. Jako jo, mohlo by to být dobrý, chtělo bys to určitě zahrát ještě nějak pořádně. Že jo, ono obecně všechny ty hry, co jsme tady hráli dneska, tak bylo, že to někdo v rychlosti vysvětlil, půlka věcí se zapomnělo, pochopila jinak. Že klasická jo, první plzeňská hra. Tohle nejde, jako to nejsou že hodnocení, to je spíš jak zážitky z těch her. Mně to přišlo jako že by to mohlo být ještě na úrovni těch karetních her, které já bych jako zvládal a mohly by mě bavit. Přišlo mi tam, že tam je spousta niancí, který při té první hře člověk, i kdyby si znal přesně pravidla, tak je nepobereš, protože tam každá ta karta má vlastně nějaký symbol nějakého druhu, těch druhů jsou tam asi 4 různý druhy, že jo. A ty evidentně ty typy těch karet taky jako tam spolu různě fungujou. Přišlo mi tam takový spousta drobných zajímavých mechanismů, jako že si bereš karty, ty potom stavíš do toho impéria a každá ta karta má dvě strany, jedna je jakoby třeba u planety jednorázová a druhá je jakoby permanentní. No, pěkný. Mě tam přišlo dobrý, že těch karet vlastně mi přišlo, že za tu hru moc nepostavíš, takže nemusíš sledovat u soupeřů jako milion, jako třeba, nevím, co se mi nelíbí, u settlerů, že musím sledovat u soupeřů, kolik toho tam jako mají, co všechno tam můžou nakombit, ale vlastně tam nevím, kolik my jsme měli za to. Mám trošku pocit, že ono to možná může být podobný v tom Orionu, protože ono hodně těch karet, třeba planety byly, dají ti dva permanentní resursy a nějaký jako drobný bonus, takže si myslím, že nepřišlo mi tam, že by ty karty, které získáváš, byly úplně totálně jako breakthrough, že prostě si někdo postavil jednu kartu, která úplně ho vykopla, vejš, ale že vzhledem k tomu, že stavíš jako ze stejného půlu karet, tak se podle mě docela asi možná časem, no, možná stejně rychle jako v tom Master of Orion se rychle naučíš vlastně to, co ty hráči hrajou, co tam tak mají. Je tam pár mechanismů, kterýma vlastně útočíš na ty ostatní hráče, že jo, že jim pak blokuješ karty, které nemůžou používat. Já jsem z toho měl trochu obavy, ale nakonec se ukázalo, že to je jenom taková trošku zdržovačka, ale nevypadalo to, že by to bylo nějak hrozivý. Jo, tak to se nám asi líbilo, to byl docela pěkný úvod, to bylo fajn, no. Nevím, čím jsme pokračovali. Pokračovali jsme, hned to dohledám. Excalibur, no, ty, my jsme pak fakt dlouho nic nehráli. Tak jsme, já jsem něco točil, já jsem obcházel, díval se. Tak jako courali. A pak teda opravdu máš pravdu, další byl ten Excalibur, no. To byla polská firma, která se jmenuje, teda španělská firma, která se jmenuje SD Games. Byla na stánku společně ještě s jinou firmou Crazy Pawn, no. Který tam měli mít Rika a Morty, ale mě přišel, tam nebyl. Já jsem ho tam viděl, ale byla to jedna krabička zasunutá v regálu u nich za pultem. Aha. Takže jako... No, nevíme. Každopádně ten Excalibur. Tak zase povědejte, no. Excalibur. Mě to, já už jsem to říkal, jsme to hráli, mě to strašně připomnělo Smash Up. Vyložený základny, ke každý základně se přidávají ne tady karty, ale prostě žetonky s nějakou silou. Když tam určitě počet žetonků, tak se začne bojovat o to území, kdo tam má nějakou převahu, tak vyhrává. Na rozdíl od toho Smash Upu, že jo, tam se posledně jenom sečtou, tady vlastně každá ta jednotka má útoční kostky, nebo hází kostkama, 5-6 je úspěch. Jako jo, myšlenka pěkná, ale možná nějak... Prvky pěkný, ale možná nějak jako já nevím, jestli překombinovaný, že... No, nebo... hlavně je to jenom pro dva hráče, ne? Proti jo, Smash Upu, tuším. Jo, no, ale tak Smash Up... To mi asi ani jako nevadilo, přišlo... To by mi přišlo, že to bylo jako aspoň kontrolovatelný. Mně přišlo... Smash Up jsem hrál jednou, přišlo mi to jako totální ne, bordel. Ne, přes tím řešili, že tam si měl vlastně tři území, o kterých si mohl bojovat současně, ale mě prostě našel jsem ten důvod, proč
To je rozjížděn na víc území najednou. Jo, to je vlastně, že jo, zase s tím smashupem, tam se hraje na, já nevím, jestli 20 nebo kolik vítězných bodů. To znamená, že tam těch základů musíš dobít třeba 4, 5, jeden hráč, aby vyhrál, a tady se hraje na 7 bodů a jedna základna, jeden ten území má 3 nebo 4 body, což znamená jako dobít dvě území. Takže tady ty bitvy zase trvají dlouho, že jo? Ale jakože nemá cenu rozjíždět na víc základnách zároveň, že jo? Protože stačí ti vyhrát dvě. Ale my jsme třeba, on měl dvě a měl 4 a 2. Nebo 3 a 3, nebo nevím, že mu to nějak nevyšlo, takže nakonec jsme bojovali vlastně o asi 5 bojů, že u nás to bylo celkem dost. Aha, tak to nám to tam pak vyšlo, že jsme všechny měli trojkový a pak přišli čtyřkový. Tak možná, že my jsme měli jenom trojkový, čtyřkový, já jsem se ptal, tak možná, že jestli jsou tam my slabší, tak to... Nebo on měl dvě trojkový taky získal, jako. Já teď nevím, ale bojovali jsme po něm. A tak je to přesně vidět, že jo, že člověk tu hru hrál jednou a nedá se z toho úplně usuzovat vlastně, jaká ta hra je. Ale mně to přišlo takový, jakože... To není asi jako věc, kterou bych nutně potřeboval mít a hrát znovu. Já myslím, že dvojkovek jsou zajímavější a výraznější věci. No tak můžeme skočit i druhej, která byla zajímavá, to bylo to Kero. Že? Kero, no. Kero, to... což je od Kerosin. Fakt. No to on říkal. Jo. On říkal, no. Jo. A je to vlastně postapokalyptická dvojkovka. Gay a la Mad Max. Máš vyfocený ten náklad. Já moc fotek jako nemám, já měl jenom tak spíš na zapamatování a na Facebook, na který se stejně nepřipojím. Tak to můžu říct já, víš. Ale jsme tam přišli, tak to bylo srandovní, protože nám to nikdo nechtěl vysvětlit anglicky. Nikdo neuměl anglicky. Nakonec? Furt hrabeš tou nohou tady do toho, nepřestaň se hejbat. A to je můj telefon. No já vím. Sorry, jako. Aha, nebo ono mi to svítí do ksichtu. A mě dobrý, dobrý. To svítí celou dobu. To nevadí, tohle to nevadí. No, super. To natočí jinak. No, každopádně pak to bylo vlastně docela pozitivní, protože přišel chlapík, který jako jediný tam mluvil hodně dobře anglicky, ale nejen, že mluvil dobře anglicky, i jako docela nadšeně to vysvětloval, což si myslím, že udělal hodně. Jako, že to bylo fajn, že ty pravidla měl dobře navrčený, dobře uměl vysvětlit, bylo to prima. A protože to byla dvojkovka, tak jsme hráli stejně jako u toho Excalibru, tak jsme hráli já s Kunem a Oskar hrál s tím klukem, že? S tím chlapíkem. No a tam je strašně zajímavě použitý mechanismus času přesýpacích hodin, kde má každý hráč nákladák. A vlastně když je na tahu, tak otočí nákladák a hází 5 kostkama, na kterých se snaží naházet vlastně nějaký kombinace, za který získá karty, suroviny a prostě takových pár jakoby věcí a zprostředkovaně se dostá na teritoria, který přináší body, že jo, o který tam jde. A to je v základu bych řekl jako všechno, že jo, ono o moc víc věcí tam není, jsou tam nějaký jako kombinace, ale co je bomba, tak vlastně když potřebuješ dotankovat, když ti dojde ten čas, protože ten čas vychází na spoustu kol, ale pak jednou prostě dojde, tak prostě můžeš dotankovat a to funguje naopak, že zase soupeř hází kostkama, dokud mu nenapadá na těch kostkách 5 jakoby plamínků, 5 ohňů a ty do té doby to máš furt otočený na předek toho kamionu. Tam můžeš toho strávit třeba minutu u jedné kostky, že? Hele, mně to přišlo, že jako první hra zase klasicky smatečná, ale říkal jsem si, že tuhle tu hru zrovna, tak kdyby tam byla, tak o tady bych docela i uvažoval, že bych si ji pořídil. Ještě jsme neřekli, to tam byl ještě jako prototyp, to vůbec nebyla. Demon. To bylo fakt. Ale přišlo mi to jako už pěkně udělaný prototyp a asi to byla finálka. To byla finálka, no. Možná se tam něco drobného změní, ale už to má jít jako na hře. Jsou tam nějaký, že byly tam nějaký bonusové karty, jako ozubený kola a tak dál, ale i to vypadalo jako, vůbec jsem neměl pocit, že hrajou prototyp, jak jsem si to moc spíš jako jenom kvalitou, nebo jako z toho, z čeho to bylo dělané, jo, jinak ale jako to bylo plnohodnotné. Tak to teda musím říct, že to se mi líbilo, to bych si klidně pořídil, to mi přišel jako dobrý fan. Pro dva vlastně není moc jako takovýhle jako party her, který dobře v těch dvou jako fungují většinou. To chce být to neřekl party. Taky bych tomu neřekl party. Ne, party no. Hele, ne takhle, mně to přišlo jako banana macho. Jo, to je prostě fakt banana macho na steroidech, ale prostě banana macho nefunguje jako ve dvou, že jo, to je prostě nuda. Jo, většinou takovýhle tyhle ty rychlostky a tak, že jo, je lepší ve víc hráčích. A tohle jak je koncipovaný hrát vyloženě ve dvou,
tak to fungovalo podle mě hodně pěkně. Že to bylo zábavný a že jsem měl pocit, že jakoby furt hraju, furt jsem zapojený. Ten tah toho druhého hráče trval vždycky chviličku. No že vlastně, a byl si vlastně zapojený, když ten právě ten jeden si jako vyčerpával benzín. Tak si byl pořád zapojený a vlastně úplně jsem jako v tom banánu mača jsem mu chtěl naházet ty. Jo, ale tady máme kamiony. Hmm. Kamion. Taký pěkný. To jsou vlastně ty přesývačky, no to není zaostřený, ale takhle asi stačí. Hm? To je strašný video. No proč? To je povídání, no, na poslouchání. To najednou jezdí takový chaut. No hele, tak můžem teďko, chcete další? Máte jo. No, to si jeden. Já bych to sjel. No, vlastně, to tak potom, kolik máme? 15 minut, tak za 4 hodinky to musím. Dungeon Time. Dungeon Time. Tak... Kune, teďko si nařadně ty. Já bych k tomu řekl jenom jednu věc ještě na začátek. Ty si řekneš ty svý blbý koně. Koně. Ne, já k tomu řeknu jednu věc. Tohle beru jako nejhorší hru, co jsme dneska hráli. Protože nám to nebylo vysvětlený, bylo to kooperativní a real-timeový. Co víc ne, za mě určitě ne. Ale to bylo, mě to přišlo dobrý, že to bylo real-timeový. Ne, tak musíš to zhodnotit spíš obě. Já třeba bych taky mohl hejtovat ty koně, ale... vysvětlování stálo za prd, no, jako to fakt bylo to špatný, já jsem to nějak neřešil, ono prostě je vidět, že oni naberou různý lidi, že jo, někomu to jde, někomu, jasně. Chceš to teda popsat? No, tak je to vlastně kooperační hra, real-timeová, kdy jdem do dungeonu, tuším, pochopil jsem to správně, jsme šli do dungeonu to společně. Jsem já jsem pochopil, že jsme někam šli a na ruce máme... Jsou tam dva typy karet, že jo, nějaký poklady a druhý jsou mise. A když na té misi je to, co potřebujeme, třeba ty tři druhy pokladů, třeba no, co tam bylo. Ano, knížka, mapa a prostě pokud ti nemám na ruce, tak se musíme domluvit s ostatníma, kdo ji má na ruce a snažíme se to získat, že jo. Kdo je má, tak se vyloží do prostřed, do té truhly a ty tam hodíš i ten splněný úkol a naším cílem je, než nám vyprší čas, splnit nějaký určitý počet úkolů, tuším 10, že jo. Je to fakt real-timeový, to znamená, člověk může i odhazovat karty, dolízávat a ty mise a ty karty má v limitu 4 karty dohromady všechny, jo? To znamená, když si nalízá prostě mise do ruky, že jo, tak má pak jenom mise. Taky to... prostě hodně komunikační, no, jestli musíte rychle domlouvat, jako kdo co má, kdo co nemá, co se vyplatí teď. Tohle bylo jako OK, že jo, problém byl, že on nám nevysvětlil vlastně, k čemu vlastně to je, k čemu to spěje, že tam spočívá trik, že ono není nutný vždycky splnit ty věci, okamžitě vyházet ty karty, ono to ani nejde evidentně, že jo, cílem je splnit 10 misí, ale tam potom ten balíček se veme, celý otočí a začne se od začátku vyhodnocovat a vlastně ty splněné mise přináší jakoby další věci, které můžu použít na plnění dalších misí, jo. No. Ale takhle. Já zase k tomu mám, můžu říct, já k tomu nepřistupuji úplně vždycky k těm hrám tady, že jako mi jde o to si zahrát, mě jde o to tu hru poznat a uznám, že to herně bylo slabší, jako nebyla to partie té hry, ale na pochopení, jak ta hra funguje a jaká je a jestli třeba se mi líbí nebo ne. Hele, mně to přišlo dobrý. Jako přišlo to jednodušší. No, jo? Taková party. Ne, jako... Není tolik zase her, který by se tomu... Jo, neříkám, že je to pro každýho, ale není tolik her, který by jako to nahradili a podle mě jako v tom svém žánru to bylo docela jako hezký, komunikační a rychlý. Že? Trvalo to 5 minut v podstatě ta hra a vyhodnocení 5 minut. Takže tak. Já jsem rád, že jsem si to zkoušel. Takže dál. Potom jsme u stejného stánku, což byly Ares, se jmenovali ta Ares společnost. Games, to tak jsme hráli, já fakt nevím, jak se to jmenovalo. Divinity Derby. Divinity Derby, já jsem hledal toto. Tak povídejte někdo. Komu se to líbilo? Mně se to líbilo. Mně taky. Na Kunyho typu jsme začali, nebo to jsme pokračovali. Mně ta hra přijde dobrá, ale vůbec mě to nebavilo. Tak o co tam jde? Jsou to teda taký klasický závodní hra, teda my spíš si typujeme na vítěze něco podobné jako velblodí dostihy. To mi to připomínalo za začátku. To připomíná nejvíc, za začátku. Přijde takový trošku víc komplexnější. Je tam je vlastně šest jako koní nebo nějaký bájených zvířat. Fénix, jestli jeden z toho byl. Jo, Fénix, Griff. A vlastně oni se pohybujou
No, každej, nejzajímavější na tom je, že každý měl takový společný půl karet s tím nalevo a napravo, že jo, spoluhráčem. Takže ten nalevo, že si viděl ten, co má, to, co má u sebe nalevo, co může hrát, ten, co může hrát napravo, a oni viděli i k tobě. Takže... No, jako to s tím vůbec nesouvisí, jako mikrofon nahrává i bez toho, ty, aniž by si jako to, jo, aniž by si... No, takže na začátku máš několik karet, bidovací nebo jako typovací, a tajně si typneš, jako jestli on bude první, poslední, nebo že bude diskvalifikovaný, protože jo, prostě moc cheatoval během hraní, no, že si... moc rychle. Takže různě si každý tajně natypuje dvě karty, no a ty se snažíš odhadnout, co on tam natypoval, a podle těch karet, co on může hrát, a pak se pomocí těch karet zahraješ jednu z tý levý, jednu z tý pravý. No, to je pěkný, no, to že právě z toho sdílení těch karet, to je zajímavější, že prostě vezmeš zleva i zprava a jednu zahraješ za ty vyšší hodnoty, že rychlejší, a druhou to... jako za pomalejší. Ale rychlejší zase tam mají možnost některý čítovat, což jsem taky pochopil až později, jakože jenom některý. No, máš tam tu hodnotu. Já jsem tu hru nějak nepobral, měl nějak mozek v tu chvíli. Ale jako je to samozřejmě hodně o náhodě, protože jak vás tam je tolik, tak sice nemůžeš kontrolovat, vidíš, co máš ty dva vedle sebe, ale nevíš, co má ty ostatní. A ještě na konci vlastně můžou být díky tomu mechanismu některý ty diskvalifikovaný, až dva, tuším. Jo. Takže najednou, ale měl jsi tam první dva vepředu a zrovna byli diskvalifikovaný a nemá žádný body. Tak to taky, jako jasně, taková, jako jak jsme říkali, že to je spíš taková party hra, ale na druhou stranu jsem moc sofistikovaný. Ale je to náhodný. Ale je fakt, že ono to docela odsejpalo. Jako musím říct, že jako na druhou stranu, kdybys to hrál s lidma, co to znají, tak to fakt... 10 minut na kolo max. Jako, rychlovka. To do půl hodiny. Mně nějak celkově mně se to nelíbilo moc jako úplně vizuálně. Mně to přišlo takový jako z jedné strany tak pěkný a z druhé strany ten takový hrozně jaký rozhádaný. Nevím. No jo. Já si tady rozmádím telefon, ještě dostanu vynadáno. No. Hele, jako takhle, já jsem byl u toho nakrklej, protože jsem po první kole neměl nic a po druhý dva body, to přiznávám. A ti to nevyšlo, a, no, jo, ale ta hra mi asi k tomu možná musí člověk přistupovat podobně jako ke Cold Expressu, jo, ale tady nemůžeš úplně tolik svinit ty ostatní, jako, takže já si většinou v Cold Expressu no, nemůžeš svinit, protože nevíš, na co oni si vlastně typli, že jo, oni to můžou hrát dopředu, ale je tam jako, aby byl poslední. Ale během té hry vlastně jako odhaduješ, co ty ostatní chtějí, že jo, jo, poznáš to docela rychle, když vidíš, co bidovali a jestli toho koně pohání. A co mají v nabídce hlavně, no, co vybírají za karty a tak, jo. Ne, hele, fakt upřímně si myslím, že v rámci závodních bidovacích her, to je, nebo jako v rámci závodních her, je to jako fakt, mi to přišlo docela dobrý. No, ale no. pro mě, jako třeba velbloudí dostihy, já nemyslím, že je to lepší hra, ale jako jak mě tyhle hry tolik nebaví, tak ty velbloudí dostihy mě jako jedny z mála baví. A k tomu je, co mám, že podle mě velbloudí dostihy hrát v šesti, třeba jako mi přijde naprosto jako... Stejný chaos. Ne, mnohem větší chaos, jo, ty se vůbec nemusíš dostat pořádně k nějakým tahu. Zatímco no tady odehraješ... Tam jenom házíš kosky, že jo, tady prostě jak vytahuješ ty karty, tak řídíš trošku, chápeš, co tam se ještě tam odběhne kolo, tak nechápu. Může každý máme hodit pět posledních minut. Než nám to vypne. Osm. Tak jedem dál. Mně se to líbilo. Jo, ne, Mára. Tak bylo to, jsem rád, že jsem to zkusil, jako rozhodně to není to. No nevypadalo to u toho no spolu. No to je poslední, tak, jo. My jsme fakt nic u toho spolu tak nevypadalo. Her jsme viděli spoustu. Pak jsme nehráli. Jo, vlastně my jsme přeskočili na to, Keros. No, Keros jsme hráli. My jsme vlastně slyšeli, vyprávěli, jako nechali jsme si poslechnout hru, kterou jsme nehráli. Arrival. Možná zítra bych se rozhodl. No, asi jo, no. Ale, no já jenom chci říct, že paradoxně, to je asi jediná hra, na které jsme se shodli, že by stála za to zakoupení, protože ta vypadala zajímavě od Martina Wallace Arrival. Cool. Tak, ale necháme to na zítra. Poslední byly Dwarves, který mají místo FK na konci sedmičku. Nevím. Ne, na konci ne. No, jako předposlední písmo. A já furt nevím, proč sedm. Já no, protože je to otočený F. Jako no. A oni asi kdyby se to jmenovalo Dwarf, tak by se to jako petlo a možná, že nějaká hra Dwarf už je, nebo Dwarfs. No to ještě měl podtitul Tak povědej.
Jo, jo, ty nemáš krabici. Na krabici veselý, malovaný, kreslený trpaslíci. Krabici. Čekal jsem nějakou takovou lehčí oddychovou hru a ono se ukázalo, že to lehčí oddychová hra až tak není. Pravidla naprosto jednoduchý, mám ve svém tahu tři akce, můžu dělat, že postavím budovu, přesunu mýpla nebo umístím mýpla. To je víceméně všechno. Budovy byly těžící, kde se těžily diamanty, které se potřebovaly, aby se získávaly body za úkoly. Byly tam budovy, které mi umožňovaly brát si akčňáky, což byly prasící karty. A nějaký pak blokovačky, že jo? Blokové. To jsem říkal teďko. Pak tam byly příšery, které vlastně nejenom ostatním hráčům, ale všem, kteří s ní nějakým způsobem byli spojený, tak dělali nějaký prasárny. To by tam ten mikrofon člověče vůbec... No já tam nebudu slyšet, no. Nebudeš slyšet, no. No tak to nevadí. A já? Zvláštní. Já jo. Ale to bylo zvláštní, jako. To bylo jenom mi dva. Takže jako fajn, čekal jsem od toho něco jiného, bylo to jako hodně přemýšlicí. Přemýšlivý, No, no. Takticko-strategický kombinační. Přesně tak, to je ono. Jo. Takže... Hele, já právě u té hry, tohle je zrovna hra, kterou bych si fakt potřeboval zahrát znova, jako, protože jsme od toho čekali něco jiného, než to pak bylo, jako, že asi teďko, když už bych si k tomu sedal, tak určitě tohle není hra, ke který, my jsme si k tomu sedali na konci, jako relaxačně, jednoduchý pravidla, oddych, a ukázalo se, že vlastně tohle to by byla hra, který bych si normálně set, jako, že bych si chtěl zahrát, ne úplně hardcore, ale trošku jako takovou jako intenzivnější, jednodušší hru. No. Já jsem dopad stejně, to byl zkruzený, jak to bylo něco jiný. To je různě. Já jsem se jako jsem na to pak jako přetočil, ale jako OK. Ale mě to přišlo docela dobrý, jako... Bylo tam jako pár věcí, které fungovaly podle mě jako zajímavě. Byly tam totiž zajímavý mechanismy, které třeba ve spoustě hrách tě třeba nenutí něco vykládat karty nebo tak. A tady fakt je zajímavý systém, kdy ty na začátku máš plnou ruku karet, že jo? A říkáš si, proč bych to vynášel, proč bych ty ostatní podporoval. Jenže protože celá ruka je společná i na karty, které získáváš a máš handlimit 9, no tak tě ta hra vlastně jakoby nenuceně tě tlačí k tomu, že ty karty musíš vykládat, aby si dostal do ruky karty na plnění questů, že? No to hra by se pak ani nikam nehejbala, že? Kdyby si nikdo nic nevykládal. Jo a pak mi to přišlo docela dobrý, no. Chcete ještě na závěr něco říct, Dnešku? Začátek byl blbost. To, co jsme udělali na začátku, podle mě jsme měli hrát dneska, celý den říci dneska hrajem a zítra prostě já třeba si budu fotit, natáčet a tak, ale... Já teda jsem zklamán FFG. Není Twilight Imperium. Není Twilight Imperium. Měli tam jedno herní jako demo, jedno za skříní a to je všechno. No, ale jinak jako, jak jsem se toho čtvrtku dneska bál, tak nakonec to nebylo zas tak hrozný. Jo, takhle. Hod věci buď vyprodaný, anebo totálně nazděno, prostě nedalo se to zahrát. Jo. Vlastně když to vemem, tak ta hala 1, hala 2, kde jsou ty Ačkový vydavatelství, tak pořád narváno. Tohle všechno, co jsme... trojce vlastně. No, nebo i trojka. Všechno, co jsme pak obcházeli, tak to byly, že jo, malý, menší vydavatelství, který... Ale ty hry byly fajn, že? Ale takhle objevíš... můj cíl byl právě tyhle ty hry obejít a to se mi na tom jako dneska fakt líbilo, protože podle mě spoustu z těchhle těch her nikdo nehrál. No, myslím, že jako jasný, vyloženou kravinu jsme jako dneska nehráli. Ne. Jako podle mě určitě hry hodný pozornosti a to. Tak jo. Minut. Tak jo, tak se mějte fajn a... Ty uvidíme, jak dáme zítra se nějaký punkovej díl. Ty. Myslím si, že tohle to opět, to bude tohle hodně garáží. No, zítra můžeme natáčet v garážích, aby jsme se vyhli koloně. To je dobrý, tak jo, zítra v garáží a vlastně jako si myslím, že to zase další jako posun džubka z prostředství, vlastně punkovej. Ještě venku nejde můžeme. Znovuzec, hele, tohle to je opravdu skutečná plzeňská znovuzecnost. Co by od nás čekali? No, už je to přijel, ne? Jo, už tady je spousta aut. Jdem na kuřátku, na kafíčko a na hry. Čau. Čau.